Hele, nespí. No nespím. Ty už jsi ve Španělsku, co? A víš, kolika materiálů v Litexu šijeme? No nevím. Tak počítaj. Bavlna s viskózou, bavlna s akrylem, bavlna s polyamidem, bavlna s elastanem, bavlna Glide, bavlna Heavy. 1, 2, 3, 4, 5. Viskóza s elastanem, viskóza s polyesterem, viskóza s polyamidem, viskóza s selnem, viskóza s bambusem. Bambus s bavlnou, lyocell, polyester s elastanem, polyester mikro. Modal s polyamidem, lancing modal s recyklovaným polyesterem, modal s polypropylenem, polypropylen, softshell s membránou. A kolik jsi jich napočítala? Já nevím. Máme jich fakt hodně a více o materiálech v dalším videu, tak mě nezapomeňte sledovat.